Takže čus lidi, tady zase Marta, nebo je Martin a vítejte opět na kanále tady Best Friends a dneska já hraju sám tady a hrajeme, jak někdo může poznat, Counter Strike. Tak utíkám. Asi půjdu na Bčko, teda na Ačko. Bčko nikdo není. A dobrý. Tady je to čistý. Takhle jako kdyby měli jako být. Tam má jeden. Jak to, že on mě zabil? Ok, tak to stříhneme asi do další hry. A on má zrovna bombu. Tak to stopneme. Ok, tak jsme prohráli, takže jdeme na další hru. Takže vezmeme si tohle. Catman, Defusible, jako tady tu, aha. Vezmeme shotgun, tak, equipment ještě jedno a flashbang, tak a můžeme jít. Kdo z nás má jako bombu? Jako to prčic! Jako to prčic! Kurně, já to musím střelit. Ok, takže teroristé vyhráli další hru. Pro mě ta hra skončila velmi rychle. Tak, wow. Střílí tam. Jdu za ním. Dobré. To jsou všechno naši. Tu krónu. Jo, zabil jsem headshotem. Jednou jsem zabil headshotem. Ok. Už jenom jeden. Tam bude na tečku. No, většinou tady ti šmedíci chodí jenom na tečku. Pojďte na to, na Bčko, ne? Jdeme teda na Ačko. Counter teroristé, pojďte. My jsme snad měli vyhrát už. Jako to mi řekněte, že kde se jako ten šmejdík schovává. A proč jako nepoložíte hned bombu? OK, hra skončila celkem. Takže dáme asi novou hru. Takže uvidíme se až v ní. Takže už jsme tady a já nevím, co bychom si tak mohli vybrat, ale já si asi vyberu tady toho a teď teda. Equipment, takový. Flashbang. Jdeme dolů. Tak jsme zemřeli, ale já nechci to jít tu hru, že tady se nedají pokládat ty bomby, takže to přepneme na další. Takže už konečně jsem si zapnul tu mapu
po dlouhý době, takže teď si koupíme equipment. Ne? Já se za ty... Jdeme. I'm going. I'm here. 2 enemies left. No, I'm not here. I'm not here. 1 guy left. No. To si děláš prču, aha, to nebyl náš a my prostě jako inteligent. Jdeme, už jdeme. Jdeme. Back, ale... Harold. Kde se Harolde. Ne. Prčic. Já sprču. Tak to střejmem. Tak counter-teroristé opět vyhráli. Skupíme tak tu zbraně. Jdeme. A kdo má tu bombu? Jasný, ty modří jsme ne. Jenomže ten červený, to je ten, kdo má tu bombu. Zdrhej. Tak, dobrý. Jdeme do toho náboje. Voda. Jo, vyhráli jsme, oh damn. A luck? Teď to byl luck. Luck. A já neumím trefit nikoho. Jo. Jednoho jsem zabil. Tak a to pokládej.